Kubo, jdeme na to, jo. Takže zdar lidi, vítejte u druhého klogu. První díl byl velmi úspěšný. Psali jste na to jenom pozitivní feedback, jenom možná trochu, abych se netvářil na pohřbu. Já to trošičku tvořím víc přirozeně, než třeba dělám stream a content, takže to bylo trošičku jiný. Každopádně vítejte u druhého klogu. Dneska nás čeká výlet do Nový Lhoty, do hotelu High. Plus možná ulovím nějaký záběry, protože jedu kámošovi, s kterým jsem vlastně vedle kterého jsem bydlel, chodil jsem s ním na základku v Harachově. Dlouho jsme se znali, byli jsme vlastně nejlepší kámoši hodně dlouho, takže jedem za ním, jedem na svatbu. Možná tam budou i záběry našeho budoucího psa, protože jedem se podívat i do té stanice, takže pojďme na to. Půlce cesty a pořádná řízková bageta. Asi jsem vám neřekl, ale tato cesta trvá 5 hodin. Je to asi 350 km nebo 360 nějak. Takže docela dlouhej výlet. Let's go. Takže jo, dorazili jsme na hotel, je asi 9:30, ona ta svatba je hnedka tady, takže to je bomba, 5hodinová cesta, ale jdeme ještě s klukama, s kterýma jsme se neviděli asi 8 let a s kámošem samozřejmě, s kterým jsme se taky neviděli 2 roky popít. A zítra nás čeká svatba, uvidím, jak moc tím budu otravovat s tím vlogem, takže nějaký záběry zkusím dát, nějaký fotky, aby do toho Kuba mohl se stříhat a vidíme se zítra na svatbě. Ne, já se ještě nežením, ale dneska jsme na svatbě kamaráda a za chvíli to začne, nějaký záběry jsou mi povoleny, že tady můžu udělat, takže druhý den. Slyšíš ten vítr? To je ono, že to je ono. Tady jsem byl hrozně nudný na minulém vlogu, tak dělám show a trošku vám tady zafoukám. Určitě nám dávejte feedbacky do komentáře a dávejte lajky a odebírejte nás i na jiných sociálních sítích, dávám vždycky věci na Instagram a tak, takže sleduj to. Where?
přinese pivo. Hoši, tak teď jsem dal dobrou rybu. Je to natočeno. Že jo? Tohle byla svatba, tohle byla mrtě svatba Míry, moc mě to bavilo a jako jedna z největších akcí, co jsem kdy zažil. Prostě jedem bomby a potom to je, užíváme života a lidi užívejte vy taky života, protože tohle to se zažít. A díky moc za pozornost a zase do dalšího vlogu. Jo, vybylo se mi GoPro, takže proto to vybírám. Zítra ještě uvidíte, jak pojedem s naším novým pejskem. A tohle morda, to mě baví. Mějte se, čau. Co se to děje? Prosím tě. No nebo 850, no. Povedle se všechny.